Ale já jsem pořád jako jsme okolo, teď jsme jeli ne, pod Babi, ne. Takže na Slanej jsem byla a ze Slaného to jako vidíš tý dálnice ten Knovíc, jo, to bylo prostě na Knovíc. A my jsme jeli z Kladna. Tak tam jedině velí pan ten, jak se jmenuje, z Novka. Já tam tady nejezdím, když jedu z Berouna zadem přes Kladno a pak se protáhnu tam tudy jako zadem a přijedu na Roudnic. Na Velvary. Klarinka ještě nahoře. Kralupy Velvary, ale my jedu na Roudnici. Má to jabko, to od tebe. Výborný, vej. A kde při těm Velvarám? No jasně.